Těch nejstarších, co jsme tady měli ve 14 letých. Tak, individuální trofeje. Nejlepším brankářem byl vyhlášen David Buřínský. Nejlepším střelcem se stává Michal Blažek, taktéž z Vysočan. A nejlepším hráčem Petr Koutel z Brtnice. Tišnov odjel, ale gratuluji. Výbornou pozici obsadil tým Sokola Brtnice. A vítězem se stal asi nejlepší tým v současnosti v České republice. SV Mladá Boleslav. Určitě, já dám do toho. Jo, jestli vemte někdo. Jo, doufám, že se sejdeme na příštím ročníku. Šťastnou cestu.